Čau Jiro, vítám tě u dnešního videa. Dneska tady máme poměrně speciální video, protože je to přesně rok od toho, co jsem nahrála moje první airsoftové video na tomto kanále. Doufám, že se ti dnešní video bude líbit a já to nebudu dál pokecávat a jdem rovnou na to. A rovnou se tedy vrhneme na první část z té kategorie a tou je oblečení. Když se na to podíváme, tak tady máme tady tu taktickou košili. Tato taktická košile stála 883 korun. Je od značky Invader Gear a já musím uznat, že jsem s ním poměrně spokojená. Jo, tady tu taktickou košili jste na mě celistě viděli, ať už na videích, vlastně jenom na videích. Takže to máme první kus oblečení. Potom tady máme ještě kalhoty, taktéž od Invader Gearu. Musím se ještě přiznat k jedné věci, já jsem úplně zapomněla, že tady hned vedle tady toho stolečku mám ještě boty, které jsou taky obrovskou a podstatnou součástí airsoftové výbavy. Protože si prostě nechcete vyvrknout kotník během hry. Tyto kanady mají hodnotu asi 1300 Kč a co víc k tomu říct, prostě kanady z kůže a jo. Teď se můžeme přesunout na další část tohoto videa a to je výbava jako taková, takže moje vesta. Takže opět tady máme určitou první část té výbavy a první je vesta, je od Condoru, stává 2250 Kč českých. Dále na to máme sumky, která každá byla za 259 korun, takže všechny tady ty tři stály 777 korun. Jistě jste si taky mohli povšimnout toho, že mám na kalhotách pásek a dva holstry. Pásek jako takový stál 195 korun, holster na pistoli stál 350 korun a tento holster na zásobníky 279 korun. Tak teď tady mám toto pouzdro na pistoli, je látkové, ovšem mě moc nevyhovuje popravdě, ale každopádně má tady vazbu mole. Tyto dva prvky jsou určitě nejdůležitější. Brýle a maska. Maska už není tak důležitá jako samotné brýle, ale já masku vřele doporučuju. I když teda někdo říká, že mu to vadí při míření se zbraní a tak, ale já s tím problém nemám. Pak tady mám ještě takovýho popruh na zbraň, protože kdo se s tím má celou dobu tahat, že jo? Tak a konečně se dostáváme k druhé kategorii a tou je výzbroj. První, co bych vám chtěla ukázat, je můj Glock 17. Tento Glock byla první moje zbraň vůbec, takže mi tak nějak přerostla k srdci. Mám k ní dva zásobníky, jeden byl už v balení a jeden jsem si dokoupila. Glock jako takový stál 2350 korun. A další zásobník stál 500. Nepředpokládám, že by se někdo ptal na to, co je tohle, ale já vám to stejně řeknu, protože některý nováci si můžou myslet, že to je nějaký normální, hrozně krátký tlumič, který je vlastně úplně k ničemu. Toto je nasvětlovací tlumič na fluorescentní kuličky. Když si zakoupíte speciální kuličky, které jdou osvítit, tak vám je přímo tento tlumič nasvítí. Tento tlumič, takový malý pidižvík, stál 2000 korun českých. A popravdě tý koupě nelitu. Jinak přesnější název tohoto Glocku je Glock 17 generace 3 od značky VE. Tak a přesouváme se k další zbraní a tou je MK23 Socom od ASG. Socom jako takový stál 1490 Kč českých. Taktéž jsem si k tomu dokoupila jeden náhradní zásobník za 800 Kč. Konečně se dostáváme k něčemu většímu. Toto je moje M4. Je od firmy Spetsna Arms a myslím, že to byla nějaká limitovaná edice, protože teď už ji skoro, podotýkám skoro, nejde sehnat. Můžete si povšimnout, že na ní přibylo pár vnějších prvků od minula. Máme tady kolimátor, ten byl za 400 Kč z AliExpressu. Tady to ochranné sklíčko, sklápěcí, zase naklápěcí.
To bylo za 40 korun a ještě mám někde schované žluté. Ovšem to momentálně nemůžu najít. Jak jste si mohli povšimnout tady toho malého tlumiče. Tady ten tlumič mám z jedné zbraně, kterou jsem si koupila čistě na rozebírání a zase skládání, abych se na tom naučila servisovat si sama zbraně. Taktéž tento zásobník byl právě k té zbraní a jako, používám ho spíš jako takový záložní zásobník, kdyby náhodou byla nějaká krizová situace, mě došly kule. Tak, pak tady můžeme klasicky vidět tyto dva zásobníky, které byly přímo v balení s touto specnou. Tak a pak si můžete povšimnout toho Hexmagu, ten stál 250 korun a dokupovala jsem si ho zvlášť. A popravdě ten zbraň se mi s tím líbí víc, takže na výstavce a na té mojí zdi, co mám, tak tam má ta zbraň, tento zásobník. Jinak zbraň samotná stála 5520 korun českých, ovšem to se teď nedá říct tak jednoznačně, jelikož tato zbraň prošla servisem a upgradem. Je tam upgrade asi za nějakých 2700 korun a o tomto upgradeu budu hovořit v druhém dílu recenze na právě tuto zbraň. Tak a dostáváme se k tomuto obrovi, to je L96 od Velu. Ty mají na to označení MB4401D. Mohli jste na toto zbraň v nedávné době vidět recenzi. Tato zbraň stála 4000 korun, optika i dvojnožka byly už v balení a tady ten náhradní zásobník stál 300 korun. Tak, pak tady máme v podstatě tyto tři tábory věcí. První jsou kuličky, potom jsou tady akumulátory a dále tady jsou plyny. Mám tady 25 Garder, samozřejmě bio, aby se neřeklo, já nevím, nešetřím životní prostředí, asi. Ovšem mám taky BLS, asi na ně přejdu, protože jsou to něco levnější, ale ve výsledku nevidím takový rozdíl. Potom tady mám 32, ty mám do snipy a potom tady mám 28, to jsou fluorescentní kuličky, které se dají právě nasvítit tím tlumičem, který mám tady na Glockově. A víte co? Pojďme si udělat takovou kratičkou ukázku toho, jak to vůbec vypadá. Tady ten akumulátor stál 860 korun, má 11,1 V a 2400 mAh. Je to značka Energy Airsoft a já jsem s těma zatím spokojená. Tak a poslední tábor jsou tady plyny, mám tady tyto dva. Tento je levnější, tento je o něco dražší. Tento vydrží do nějakých 10 stupňů a tento do 5 stupňů. Tento jsem zkoušela na nějakých 8 stupních a musím uznat, že si vedl docela pěkně. Jinak tady ten od VJčka není tak častý, když to tady ten Nuprol, tak ten vidím poměrně často na e-shopech a celkově v obchodech. Tak jo, určitě se ptáte, co je v tady tom boxíku. A já vám to hned ukážu. Je v tom GoPro, dámy a pánové. Vzpomínáte si, co jsem říkala rok zpátky? Mám v plánu si koupit tady tu helmu od Emerson Gearu, je tam ta kravina na GoPro, takže to značí, že budou videa s akcí, budou, ale zatím není úplně budget na to, abych si kupovala GoPro. Jo, to jste si mohli všimnout, že asi GoPro mám, jelikož vycházely, nebo spíš vyšly dvě videa z akcí. Většina věcí, co tady vidíte, tak tu jsem dostala právě ke GoPro i tady ten podvodní kryt, ovšem ten není úplně nejlepší na nahrávání to, co jsem tak zjistila, protože docela kazí zvuk. Jinak tady ten kryt normálně stojí asi 1500 korun, ale já to na Alze k tomu dostala zdarma. Mám tady nějaké microSD karty, to jsou spíš takové záložní, mám tady dvě 32 a pak jednu 128 gigovou. Co tady máme dál, tak máme tady tu blbost na hlavu, ten popruh. No a pak tady mám nějaký dvířka ještě k tomu krytu podvodu a to je vlastně ve výsledku všech. Je, že mám GoPro Hero 7 Black a tato kamera mě stála 9499 korun českých. A vy se určitě ptáte, a proč nemáš scope kameru, však scope kamera je velmi dobrá. Já ji mám, ale objednanou. A není to scope cam light, co zná většina lidí,
kvůli tomu, že ji má na Bridge na e-shopu, je to s koupkem 4K, takže videa by měla být kvalitnější a hlavně by měla díl vydržet baterka. Tak a pak tady mám poslední takovou blbost, ze který mám hroznou radost, protože mi ji dal Airbnb na půl k Vánocům a na půl k narozeninám. Je to vysílačka, jak jste si už mohli všimnout, je to Baofeng a stála 900 korun českých. A jo, já z toho mám prostě radost, protože zrovna o vysílačce jsem uvažovala už nějakou dobu, protože když jezdíte potom na akce s někým, tak jako asi mu nebudete volat na mobil během hry. Tady to je hrozně super věc a hrozně si toho vážím, hrozně si toho cením. Tak, titul, takové dvě poměrně zajímavé krabičky. První z nich je tato nabíječka na baterky, je to tady chytrá nabíječka. Stála skoro 1200 korun, ale musím uznat, že je lepší jednou zaplatit 1200 korun, než potom koukat smutně na vyhořelý barák. Neříkám, že se to stává vždycky, ale nějaký případy tu už byly. Tak a pak tady mám tuto srandu, to je chronograf, hodí se k všem možným věcem ohledně měření síly a rychlosti. No a ten stál necelých 2000 korun. Tak a opět jako minulý rok přecházíme k části, která zabolí moji peněženku. Popravdě nikdy v životě bych neřekla, že jsem tolik peněz jako by měla, jo? Když to tak vezmu. Ale do Airsoftu jsem už vrazila necelých 40 tisíc korun. Pamatujete si moje proroctví z minulého roku? 11 tisíc jsem za to utratila, možná i něco víc. A dalších 11 čeká, takže celková hodnota toho vybavení může pak reálně stoupnout na nějakých 22 tisíc. A to do toho... No tak, ty jaksi nebyly úplně správné. Jelikož už teď mám v Airsoftu asi okolo 40 tisíc korun. Neptejte se mě, kde se ty peníze vzaly. Asi se nějak vzaly. No a když jsem ještě před natáčením a psaním scénáře zkompletovala aspoň z nějaké části ten můj seznam, který najdete na stránkách kijudo.cz, tam je kolonka Airsoft a je tam moje Airsoft výbava, tak tam najdete úplně všechno s odkazem na shop, kde jsem to koupila, s cenou a máte to tam pro někoho přehledně, pro někoho nepřehledně jako rozepsané. Tak a možná by vás taky mohlo zajímat, co mám v plánu si nakoupit. Určitě v nejbližší době to budou rukavice, bude to odhazovák a třetí věc bude helma. Takže tady ty tři věci si v nejbližší době asi budu chtít koupit. Toto video bych chtěla dělat každý rok. Za prvý vás to baví a evidentně to spoustu lidí zajímá. Protože to video, co jsem vydala před rokem, má něco přes 6 000 zhlédnutí. A já jsem byla v šoku, když jsem zjistila, že to pořád stoupá a prostě to bylo docela jako mindblow. Tak jo, takže příští rok bych chtěla udělat to samé, akorát zase aktualizované, co jsem si koupila a celkově jak ta moje kolekce věcí vypadá. Tak a ještě poslední věc, kterou bych chtěla říct předtím, než ukončím toto video, a to je to, že bych chtěla vyrábět takovéto náramky. Jsou to náramky z paracordu, neboli parákové šnůry. Tak mi napište dolů do komentářů, jestli byste něco takového chtěli. Byla by to limitovaná edice, ale víc jak 50 určitě nebude. Každý bude pletený ručně, pokud byste měli zájem, jo? Mluvím, kdyby to vyšlo. Každý by k tomu náramku dostal číslo, které by bylo jedinečné, takže pokud byste měli zájem, určitě to napište dolů do komentářů. Tak jo, já to nebudu okecávat víc, než je to nezbytně nutný. Budu se na vás těšit příští týden u dalšího videa. Mějte se hezky a čus!